Utkání český 18 na turnaji v Pinataru. Kluci hráli proti Belgičanům. Velmi dobrý utkání. Jedná se o chytrost hráčů a klasickou českou uličku, která v poslední době se moc nevidí. V tom zpomaleném záběru chci upozornit na dobré postavení hráčů výchozí, to znamená bez soupeře, hledání volného prostoru. A i ten hráč, který zakončuje střelou gólovou, tak je dobře v postavení mezi hráči a krásná nabídka a hlavně přihrávka. Skvěle, kluci.